Ahoj lidi, tady, vítejte u dalšího videa. Dneska jsou to reakce na parkourový faily číslo 4. Tato série vás tak neskutečně baví, já jsem za to mega rád. Pojďte vyhypovat tohle videjko na 15 000 lajků. Teďkonc můžeme dávat lajčík rovnou, jakmile vidíte videjko, tak like, prosím pěkně, pojďte na to, vyhypujem to hodně vysoko. Všechny tyhle ty faily jste mi posílali na moji facebookovou stránku tady. Pokud ji nemáte lajklou, tak můžete udělat právě teď. Běžte na Facebook, máte to dole v popisku. Samozřejmě taky mám Instagram a další sociální sítě. Už to budeme protahovat, jdeme na první fail. Moc se na to těším. Tak jo, tak co tady máme? Dobrý? Tak dobrý? Haló, Lukáš, jsi v pohodě? V pohodě. Nějak nedokázal odpovědět, byl v pohodě. Tak co tady máme dál? Ježiši, teď on se tam otočil v páteři úplně jak nějaká ryba nebo co? Teď koukejte, on se úplně takhle, jako kdyby se mohl takhle stočit, úplně jak medúza, nebo nevím. Pěkně to zachránil. Jsi to rozmyslel, ne? Chaos. Po odrazu si rozmyslíte to, co chcete dělat a najednou už to dělat nechcete, ale už letíte a nemáte na výběr, takže chcítnete. Ne, kecám, spadnete na hlavu. Ježišmaria, jakmile vidím někoho skákat přes houpačku, tak... Počkej, on ho takhle vytrolil? On mu to drží, tam ten týpek malej takhle cipísek a už je takhle drzej. A ve chvíli, co skáče, tak mu s tím hejbne a on se tam už ten týpek zeleným se mně je parchant jeden ušatej. A se rozseká oni. Zmlátí tě ty vole, ještě že to dopadlo jen takhle v pohodě. Kdyby si vymlátil zuby, tak už by to nebylo. To by byly jiný pálky. Pičko! Ty krávo, teď si představte, že by ho sejmul prostě. Ty vole, jak mu to plnilo při odrazu úplně. Jako... Ježišmarja, kdyby mu spadnul přímo na hrudník, tak by to bylo vážný zranění. Něco jako Jim a Sahir v předchozím videu. Tam ho zašláp nohou přímo. Lidi, neskákejte přes lidi. Lidi, neskákejte přes lidi, dokud si nejste jistý. Ano, moudro od Tariho. Nebezpečné, velice. Teď on spadl přímo na hlavu. Obličejem přímo do písku. To měl být asi side flip, no ale... On si to písko ještě splet, určitě se zmrzlinou a chtěl... Do zmrzliny bych po čumáku klidně spadnu, ale ne takhle tvrdě do písku. A zase... Klasika. Prostě smích je přirozený pro lidi. Nebudeme to přece mít lidem za zlé, ne? Panebože, jakmile vidím pískoviště a někoho, kdo se odráží na salto, tak už vím, že to bude zasazená mrkev. Ty vole, jak má otevřenou tu pusu a doufá, že mu tam něco vletí? Třeba písek. Je tam. Tvá rybička, breakdanceová rybička. Chihuahua. Slow motion front flip. Naražený zadek. Ježíš, jak se úplně prohodu. Tak to jsem nečekal. Ježíš, hej, on je dobrý herec, ale asi to bolelo ty král. Jak se mu dále ten červený směje. Jau, fix. Tak povídej, žluťásku, pojď na to. Tak znova. Hej, proč to s ním tak brutálně hodilo? On dopad a pak pdžiš. Pdžiš. Jak se směje. Kulišťák má něco za lubem. Lidi, takhle to právě dopadá, když se necháte vyhecovat svýma hloupejma kamarádama k něčemu, na co vůbec nemáte natrénováno na nějaký chlastačce. Pdžiš. Jak se tam prostě složil a nehybně leží. A všichni totální výtlem. Pobavil skupinu lidí velice dobře. Ožrali jak prase. Ach jo.
Aha, tak to dopadlo dobře. Ale noha se tam hezky zahákla. Kdyby se tam zahákla i ta druhá, tak věřte tomu nebo ne, ale byl by to brutální krešík. To zní jak Formule 1. Ty krávo, to si děláte prdel? Vždyť on si mohl tu nohu zlomit. Sledujte tu holeň, levou. Ty krávo. Jak se mu to koleno úplně... Pane bože. Tak to byl nejhorší crash, co jsem zatím v téhle sérii viděl. Já vám to musím říct, tenhle chalan má obrovský talent na crashe, který stojí za to, sledujte. Si rozmyslel Saida, ale jak se tam úplně zlomil. Největší borec. Sideflip. Do prdele lidi, proč si ty sideflipy tak často rozmýšlíte, pane bože. Jste jak já, učíte se od toho nejlepšího. Lidičky, tak tímhle s tím failem bych chtěl ukončit dnešní videjko. Povedený videjko, řekl bych, ty faily byly libový, děkuju za ně. Ježiši, takovej lomeňák, pohlaváč. Jak už věděl, co ho čeká za budoucnost a jenom tam dal ručičky a ať to hlavně moc nebolí, prosím. Libovka. Nejlepší prostě, jakmile se lidi rozsekají, tak ostatní se jim brutálně vysmějou. Napište mi dolů komentáře, proč tomu tak je. Fakt by mě zajímala vaše odpověď. Proč se lidi tak vysmívají svým kamarádům, když se rozsekají? Dolů pište hned teď. A pokud se vám tohle z toho videjko líbilo, tak mu dejte lajčík, prosím vás, dáme nějaký nový rekord. Pořádně to nahypněte, ať to stojí za to. Sledujte mě na Instagramu a na dalších sociálních sítích, lajkněte mi úplně všechno, co jde. Já se s váma loučím, pozdravujte vaši mámu a uvidíme se společně u dalšího mýho videa. Pokud nemáte odběr, tak mi ho dejte. Čau!